dneska mám volně, takže jsem se rozhodla, že udělám takovou speciální písničku, která je věnovaná všem mamkám, babičkám, vlastně všem mámám celkově, i mojí mamince, i moje babičce takhle. A je to z toho důvodu, že já samozřejmě mám ráda i všechny taťky, jo, to je jasný, to není žádná diskriminace, protože já si třeba myslím, že přímo Pán Bůh udělal, stvořil otce i maminku a že mají mít oba dva na tom jakože úplně stejně, že prostě milují ty svoje děti stejně, že by takový to bránění, jak někdo dělá, že třeba brání rodičům, mamince, tatínkovi k dětem, tak s tím absolutně nesouhlasím a nikdy ani nebudu a nikdy se ani nesouhlasila už. Když jsem byla malá, tak jsem věděla, že tohle se prostě nedělá. Ale tohle je přesto věnovaný maminkám, i když teďko jsou taky fajn, protože si myslím, že není větší pouto. Já si opravdu myslím, že není větší pouto mezi mámou a dětma. Že to vlastně bylo tak stvořený, že Pán Bůh věděl proč. Samozřejmě taťky toho hodně koupí dětem a všechno a užil to s ním vlastně způsobem úplně dokonale. Ale prostě máma má speciální pouto k dětem. A proto bych tu písničku chtěla udělat. Třeba někomu pomůže. Teď to tady pustím. A s papírem a s boží pomocí přečtu. Vesos snad. No, takže to je dobrý. Já jsem se to psa stopila, jsem se rozbrčela úplně. Teď jako to přečtu. A se zvládnu. Přečtu to. Vesos. Babi a mami, to pro vás tyhle řádky, pro všechny mámy není větší lásky, sama vím, znám. Vše, kdo je blíž vám, žádný uznání ani sláva, můžu být bez koruny a jsem nejbohatší, když jsem máma, nic mi nevadí, nic nepostrádám, všechno ustojím a nakonec i všechno zvládám, Bůh dal ženu i její roli. Věděl proč, když je ta máma, tak už se nebojím, nemluv, nic není třeba slov, jinak vyplakám tu celý potok, kdyby to šlo. Není všechno perfektní, jak by mohlo být, copak den byl stvořen díl, přesto neznám nikoho, kromě mámy, kdo by toho stíhal víc a místo slz přidal smích. Bůh dal nám dar sebepoznání, nikdo by nečekal, čím vším prochází, Bůh dal i vzal a nakonec správně, aspoň vím to, mami, že mě máš ráda.